Nazdar 3D tiskaři. Znáte Litofany určitě. Takový ten obrázek, co se zadu prosvítí. Jestli vůbec nevíte, o co jde, najděte si u mě na YouTube kanále, co to je Litofany, nebo nejenom u mě, jo, toho je, jsou plné internety. Jo, ale já mám na svém YouTube kanále video o Litofany, jsou tam i nějaké ukázky. Je to už starší video, ale pořád je to platné. Co to ta Litofany vůbec je? Je to obrázek, který se zadu prosvítí, má různou tloušťku povrchu, tím pádem různě prosvítá, když to dáte proti světlu, ať už proti sluníčku, proti oknu, ale ideálně proti nějakým třeba letkám nebo něčemu, tak máte zvláštně působící obrázek s takovým zvláštní atmosférou. Jo? Litofany má takovou zvláštní atmosféru. Jo? Jinak je to samozřejmě, už jsem se setkal, proč bych to dělal, dám si tam fotku a mám prosvícenou fotku, jo? Nebo na to ani nemusím svítit. To je takové, jak bych řekl, buď to na vás tak působí, nebo to na vás tak nepůsobí. Litofanie, jo? V případě, že vás litofanie zaujala a vyzkoušeli jste ji a máte bambulapku z AMS, ano, by to fungovalo i s jinou multibarvou, ale tohle je k bambulapkám s AMS, s tím čtyřbarevným modulem, tak je možnost tisknout barevné litofany. A to je hodně velká frajeřina. To říkám na rovinu, na to každý čumí prostě jako blázen, protože to úplně jako často. Litofany jako taková je poměrně běžná, ale barevná litofany, to už je poměrně vzácná záležitost. Bambulab přímo na svém webu nabízí ke koupi Cmyk Litofany Bundle, jo, čili 4 PLAčka. On to teda není Cmyk, to je C, Cyan, M, Magenta, Y jako Y, Yellow, K jako černá, jo, Cmyk. Oni tu píšou Cmyk, ale vlastně je to Cmy s dvojitým V, jako White, jo, protože ten čtvrtý filament není černý, ale bílý, jo. Nebudu zabíhat do podrobností, co je to Cmyk nebo Cmy W, protože to souvisí s teorií barev. Pro mě to zajímavé proto, protože jsem dlouhá léta, já jen čtvrt století dělal jako grafik a Cmyk, klasický tiskařský, byl mým denním i nočním chlebem, takže je to pro mě takový trošku návrat částečně tady k tomuto. Takže nebudu zabíhat do podrobností. Zkrátka, když smícháte ty tři barvy, tu azurovou, purpurovou a žlutou, tak jejich různým poměrem vytvoříte, ne všechny barvy, jo, se to dá lišit, dejme tomu 50-60% odstínu, jo, podle toho, jak to se dál dělí, jo, to je jedno. Zkrátka, poměrem těch barev vytvoříte další barvy, jo. Takže když chcete zelenou trávu, tak tam nemusíte valit zelený filament, ale dáte tam dáte tam azurovou a žlutou a vznikne zelená. Když chcete červenou, dáte purpurovou a žlutou, máte červenou a tak dále. Jo, a různým poměrem se vznikají ty barvy. Jakýkoliv barevný časopis máte na stole, tak je vyčištěný tímto způsobem. Jo. Čtyřma barvama. CMYK. My tady máme CMY dvojité V jako bílou. A tyto filamenty Bambulab má ověřené, že ten výsledek bude vypadat dobře. Jo? Já jsem ty filamenty nekupoval, protože jsem to chtěl vyzkoušet hned a nechtělo se mi čekat, najednou ve mně bouchly saze. Udělám si cmykovou litofany. Jo? Takže jsem si v 3Dvisoru koupil od Filamentum Extrafil, což jsou kvalitní filamenty, tak jsem si koupil. Bílou jsem si nekoupil, protože bílou mám spektrum kvalitní, ale kdybych neměl, tak si koupím i tady tu bílou. Koupil bych si tady tu bílou Traffic White, jo. Kdybyste si to tady v tom 3Dvisoru kupovali, bacha na průměr, jo, mají i 2,85, jo, tak abyste si koupili 1,75. Tyhle filamenty, tyhle konkrétní v AMSku fungují víceméně bez problémů. Čili bílá. Azurovou, jako azurovou jsem vzal Sky Blue, mohla by být světlejší, ale budíš, jo, Sky Blue, jo. Jako purpurovou jsem si vzal tady Everybody's Magenta, jo.
A jako žlutou jsem si vzal Luminous Yellow, ona je trošku nazelenalá, ale je taková světlejší. Chtěl jsem tu melounovou žlutou, ale tu neměli skladem, ale ta by možná byla moc tmavá, takže vzal jsem tu žlutou Luminous Yellow. Jo. Samozřejmě, pokud chcete mít jistotu, tak si vemte u Bambulabu tady tento bundle těch filamentů s tím, že já ho budu mít i skladem pro moje zákazníky, co ode mě mají Bambulabky. Jo, není v mých možnostech být klasický prodejce filamentů, na to nemám ani lidi, ani čas, ani prostory. Jo, a filamenty dneska, myslím, to je pokryté ten trh, jo, ale pro svoje zákazníky plánuju mít v nabídce tady, co ode mě mají Bambulabky, tento bundle pro případ zájmu, jo, že tam je zaručené, že to bude fungovat, jo. Takže máte tiskárnu P1S nebo X1C Bambulabky s AMSkem, máte filamenty, ať už tady tyto, anebo ty, co jsem si třeba koupil já, ty filamentům. Teď si vezmete nějaký barevný obrázek, který si nachystáte pro následné vytvoření těch tiskových objektů. Tiskové objekty si vytvoříte na webové stránce litofanemaker.com. Já tady mám třeba tady toho Mustanga, jo. Tam si vytvoříte ty STL-ka, které si vložíte do Bambu Studia. To mi se tady zatím otevře. Nebo to tady mám otevřené? Mám to tady ještě otevřené. Vložíte si to do Bambu Studia, přiřadíte barvy, určitým přesně daným způsobem nastavíte parametry tisku, obzvláště podle toho, jestli máte tisku 0,4 nebo 0,2. Doporučovaná je 0,2, máte víc detailů. Jo. Nastajsujete, vytisknete. Ty postupy, jak se připravuje, jak by ten obrázek měl být připravený, jak se vytvoří ty data, jak se to nastaví v tom sliceru, je normálně na Wiki podrobný návod přímo od Bambulabu, já jsem z něho taky vycházel. Já jsem si tam ale pak některé věci trošku upravil, trošku jsem si některé věci udělal jinak, abych získal třeba větší rozlišení a zákazníci, co ode mě máte Bambulabky, tak byste už měli mít v poště výzvu ke sledování neveřejného videa o cmykové litofany, kde ty moje vzorové data máte, nebo to nastavení máte tam podrobněji vysvětlené, jo? Jak se to v tom Bambu Studiu importuje, přiřazuje, na jaké parametry pozor. To máte v tom svém neveřejném videu. Upozorňuji neveřejné video pro moje zákazníky, kteří mají ode mě Bambulabku, jo? A máte ke stažení i balíček dat, který tyto vzorové soubory, ty moje, co já jsem použil, ze kterých jsem tiskl, které se za chvilku ukážeme, tak jsem je přímo vlastně použil, uložil do toho balíčku, máte je ke stažení a můžete je případně použít. Jo? Upozorňuji, jsou to neveřejné videa pro moje zákazníky a rovnou říkám, prostě tak to je, jo. Vím, že lidi jsou občas naštvaní, že mám nějaké neveřejné videa, ale to prostě se nedá nic dělat. Mám tady stovky veřejně dostupných videí k dispozici každému. Jo? Tak. Čili se ty data nějakým způsobem připraví. Každý si to může na tom Bambulabu přečíst na té Wikipedii, jo? Nastavit podle toho. Já hold mám ty data už připravené, že si to ti moji zákazníci můžou rovnou použít. A ověřené nastavení. A vytiskne se to. Já jsem si první nachystal obrázek mojí vnučky, když jsme byli na samosběru jahod. To nás to byla hrozně šťastná, protože se naučila nové slovo samosběr. Takže první budu tisknout tryskou 0,4, což je hrubší rozlišení, tento obrázek. Já tuto část videa dělám už poté, co jsem to vytiskl. Protože já jsem řekl, jak to dopadne, to já tomu moc nevěřím, jo.
Zkusím to vytisknout, kdyby to fungovalo, tak k tomu pak natočím tu omáčku. Takže tohle je ta omáčka. Takže já už vím, že to dopadlo skvěle. Ale v těch záběrech, co teď uvidíte, jsem to ještě nevěděl. Poté, co jsem si vytiskl 0,4 tady Sárinku s jehodama, tak jsem si udělal verzi ve vyšším rozlišení i s bílým rámečkem. Jo, to má vyšší rozlišení. A udělal jsem si pak ještě ze svých fotek, co jsem si kdysi nafotil v Duxfordu, tak jsem si udělal i P51, takovou montáž, jo. Zase, jak mám ty data ke stažení pro ty moje zákazníky, tak tady toho Mustanga tam máte, to vám tam nechám v těch datech, toho si můžete případně rovnou vytisknout. To je moje fotka, s tím si můžu dělat, co chci, a vy taky, jo. Takže jsem si udělal tady toho Mustanga, jo. A tu Sáru ve větším rozlišení a toho Mustanga ve větším rozlišení jsem tiskl tryskou 0,2. A tiskl jsem ty obrázky ve větším rozlišení najednou a ty se tiskly 21 hodin. A jak dopadly a jak to vůbec celé dopadlo, tak na to se podívejte teď. Začal jsem kalibrací průtoku pro všechny čtyři barvy zvlášť, abych nepoužíval společný průtok pro všechny čtyři barvy, takže použil jsem vestavěnou kalibrační funkci v Bamboo Studio od jedné z novějších verzí, což je přenesené z Orca Sliceru. Takže mám udělané kalibrace pro všechny čtyři barvy. Ta žlutá je hodně zelená, ta se mi moc nelíbí, no uvidíme. Tak už to začíná vypadat jako takový trošku Andy Warhol. Každopádně tiskne se to. Tak jsme cca ve třetině a vypadá to teda zajímavě. Říkám, až odjede z té hlavy. Vypadá to zajímavě, na to, když si vezmete, že tiskneme tady tímto. Ovšem teď, teda bílá placka, to ne, jasně, bude to na průsvit, jo, takže teď to přikryje bílou plackou, to zarovnal a teď bude dělat jakoby, jak bych to řekl, prohlubně a výstupky na té bílé, v té bílé hmotě, v bílých děrách, abych tak řekl, a tím udělá polotóny. No, hezky. Tak to dotisklo, ale bohužel se mi to, buď jsem tam dal málo lepidlo, a já ten coolplate, tohle je coolplate, moc rád nepoužívám, navíc to bylo na nízkou teplotu, takže se mi to odlepilo. Každopádně na prvotní pokus dobrý, protože se mi zamlžila čočka, protože já už mám nachystanou další sadu, kde mám ty data tentokrát připravené ve větším rozlišení, bude to trochu větší, bude to tryskou 0,2, tak jak to má být, takže tenčí tahy vláknem, jo, tenčí vlákno, jo, takže tenčí tahy. A vedle toho si dám ještě, co jsem si nachystal, takový obrázek s Mustangem P51D, co jsem kdysi vyfotil v Duxfordu na nějakém leteckém dnu. Takže budou to dva kousky a bude se to tisknout. Ještě to nemám naslajsované, ale počítám nějakých dohromady 16-18 hodin. Jenom ta větší Sára se mi chtěla tisknout 12 hodin a teď se k tomu přihodil ještě Mustanga. Teď si to zkusíme prosvítit, jestli tam něco uvidíme. Takže zkusíme teď jenom proti sluníčku. Ještě kdyby nám to zaostřilo. No jo, prostě. A je to tam? Těžko se to natáčí, taková věc, já to zkusím proti světlu.
Je to bílý, pořád je to bílý, teď to zkusíme dát proti světlu, ono to přestane ostřit určitě. Ale jo, docela to ostří. Jahody, bedínka dřevěná, dole prstíky, normálně v tělovce. Pecka. Ta zelená, ty zelené lány moc zelené nejsou, jsou spíš černé. Ale taky záleží asi, jak silně se to prosvítí. Každopádně fantazie. Za mě fantazie. Už mi jdou verze tryskou 0,2 ve vyšším rozlišení. A jede jak Sára s jahodama. Větší a ve vyšším rozlišení. Tak mi jede i ten Mustang. A celkem to bude krásných 21 hodin tisku. 77%, ještě zbývá necelých 5 hodin. Když se na to dívám, jednoznačně vidět vyšší rozlišení těch obrázků, způsobené jak tím, že jsem to prostě trošku jinak vygeneroval s větším rozlišením a pak zmenšil, a taky samozřejmě vliv trysky 0,2. Fajn. Tak, 21 hodin máme vytištěno. Tak se na to podíváme takhle proti světlu. No, myslím, že super. Hele, ty vlasy, jak jsou hnědé. Hele, ty vlasy, jak jsou hnědé. Dokonce i ta zelená, to prosvícení není moc silné. Tady v tom větším vylezla víc i ta zelená. Ale dívejte na ty vlasy. Dívejte na ty vlasy, ty neskutečné. Jsou tam ty mapy těch vrstevnic, to by se dalo určitě omezit menší výškou vrstvy. Možná to někdy zkusím vytisknout na výšku. Ty jahody, hele, ty semínka, jak jsou tam vidět. Myslím vás, dám tam prst pro měřítko, jo? O jakém detailu se bavíme. To je neskutečné. Ale léta na tom. A tady na těch prstech, jak má ty červené flíčky, tak maminka ji nalakovala nechty a měla to oloupané takovým tím dětským lakem. Super. Teď se podíváme na to letadlo. Pecka. Myslím, že pecka. Hele, normálně nápis letadla, jako název letadla. Nápisy na vrtulích i značky. Tady ta stráž, ten pěšák. Zase měřítko. No, super. Ještě se zbavit těch vrstevnic, kdyby se to tisklo na výšku. Možná to někdy vyzkouším, ale to jsou děsivé časy tisku, jo. Ono vlastně, kdyby se to tisklo na výšku, ono to není tak jednoduché, že to dáte na výšku, protože vlastně už při tom vytváření těch dat, tak vy zadáváte výšku první vrstvy a výšku dalších vrstev, takže to by se muselo nějak vymyslet. Možná by stačilo dát prostě menší výšky vrstev, aby tam ty vrstevnice nebyly tak zřejmé. Ale super. Víte co, já zkusím to letadlo vygenerovat ještě jednou s výškou vrstvy. Teď tam máme 1/10, tak dáme výšku vrstvy. Zkusíme 4/4. Ale to bude v jiném videu, pokud se to povede. Takže to je zatím všechno tomuhle.
Myslím si, že to je docela zajímavá záležitost. Moji zákazníci s bambulabem, co mají ode mě, moji zákazníci ode mě mají bambulabku, jo? Tak by vám měl přijít odkaz na balíček dat, jehož součástí budou i dva tyto soubory. Jo, na ukázku. V těch datech nebude tady vnučka, to tam posílat nebudu, ale bude v datech tady ten Mustang, jo. Čili bude v datech verze 0,4, ta první, co jsem tiskl. To bude soubor Trimofo, který se otevřete v Bambu Studiu, ale nebude tam ten objekt, ten si vytvořte vlastní podle těch nastavení, ke kterému se ještě vrátím. A tohle bude na to vyšší rozlišení, na trysku 0,2. Bude to i v názvu souboru, na trysku 0,2 a tam budou i ty data. Jo, si to případně můžete zkusit vytisknout. Samozřejmě k tomu potřebujete AMS, samozřejmě k tomu potřebujete CM i filamenty a bílý, azurový, purpurový, žlutý. A v neveřejných videích byste už měli mít takový podrobnější návod, jak to nastavit, jo. Takže kdyby vám ten odkaz nepřišel, tak mi dejte vědět, ale předpokládám, že přijde, jo. A opakuju, je to pro zákazníky, kteří ode mě mají bambulabku. A prosím vás, videa pro bambulabku neprodávám separé, jo. Prostě mám k tomu své důvody. Občas jsou na mě lidi naštvaní, že mám nějaké privátní videa, ale mě to pak taky trochu naštve, jo, když někdo prudí. Jo. Já tady mám stovky videí zdarma, bez omezení, to ti lidi nevidí, ale to, že mám pár separé videí pro svoje zákazníky, tak to je prudí, jo, ale to už je každého věc, jak se k tomu postaví. Takže, to je k litofaným všechno. No a samozřejmě, kdybyste chtěli 3D tiskárnu, nejenom bambulapky, ve všech verzích v podstatě, vždycky, nebo skoro vždy, jo, v současnosti prakticky pouze sestavené, otestované, třeba konkrétně s touhle jsem se trápil celý den, než jsem ji rozchodil. Tam soudruzi úplně zapomněli udělat před kalibraci podložky, tam mi to zarylo do podložky, udělalo mi to tam rýhu, zničil jsem podložku, takže, a ohnul trysku, takže tady ta si to vybrala. No ale už to tiskne, jo? Vidíte, že to tiskne. Vytisklo to tu litofany. Takže nejenom bambulapky za MSKem, sestavené, otestované s českou podporou, s přístupem k neveřejným videonávodům, jako třeba dneska jsem přidal tu litofany, včetně vzorových dat, jako třeba jsem dneska přidal tu litofany. Ale i Endery 5 Pro v různých verzích, D1, taky ještě jich pár máme tady zrovna do tiskla. Krokodýla, to tady byla na servisu. Tady je taky Ender 5 Pro ve vyšší verzi i z lineáry. Jo. Takže kdybyste chtěli 3D tiskárnu, kontakty máte pod videem a máte ho i ve videoznaku přes tohle video. Takže já vám děkuji, mějte se krásně, pište básně, nejlépe o 3D tisku. Musíme zhasnout. A já jdu dělat litofany tady toho Mustanga. S méně než poloviční výškou vrstvy. Zkusím tam dát 4/7. A jestli se to povede, tak vám to samozřejmě ukážu ve videu. Díky, mějte se, ať vám to tiskne. Čau.